dvakrát Grenbach po jednom startu na Nordringu a v Melku. To byla rakouská část mezinárodního mistrovství naší republiky v rallycrossu. K tomu přibyl závod v Sedlčanech, zřejmě naposled v Římově, a o tomto víkendu osmidílný seriál skončil opět Sosnové. V závěru sezony přijelo už jen málo závodníků a byla zima. A tak ani pneumatiky nepohrdly bačkorkami. V divizi A1 přijel dovršit svůj mistrovský triumf Miroslav Sýkora s tetitým Peugeotem 205 Rally. V této třídě se jezdci sešli v odpovídajícím množství až od druhého podniku, takže ze 6 závodů před Sosnovou měl Sýkora na kontě 2 vítězství a po jednom druhém, třetím a čtvrtém místě. Po startu se však pozice lídra ujal 4. muž letošního mistrovství Evropy Václav Veverka s přece jenom modernějším Peugeotem 106, na kterém je startovní číslo 230. Za ním jel Sýkora s 222, pak Čermák s velmi bojovně se tvářící Škodou Fabia s číslem 214, s 202 Petr Bílek s Felicií a 203 Milan Perut, který se svým Volkswagenem Polo letos startoval především na evropské scéně, kde obsadil 5. místo. Chyběl i designovaný mistr Evropy Jaroslav Kalný, který z víceméně testovacích důvodů doma jel pouze v Římově a v Sedlčanech. Ale o jeho návratu na trůn si více řekneme později. Zdeněk Čermák představil novou rallycrossovou Fabii až ve druhé části sezony a zatím je tento stroj ve stavu zrodu. Ale přesto už dokázal v Sedlčanech vyskočit na 3. ze stupňů vítězů a od té doby pravidelně jezdí v finále A, což znamená slušné bodové příděly. Šampionátu se zúčastnil jen ve druhém poločase a přesto získal 6. místo. Sýkora mohl souboj o titul prohrát jedině, kdyby ve finále nedokončil nebo dojel úplně poslední a jeho největší soupeř Strnad by ještě musel vyhrát. Takže bylo na místě takticky kontrolovat druhou pozici a na vedoucího Veverku příliš nedotírat. Sýkora startoval mistrovství Evropy jen sporadicky, obsadil 5. místo v Rakousku a 4. u nás v Sedlčanech, což mu v součtu bodů vyneslo 14. místo. Veverka však odvedl dost kvalitní výkon na to, aby žádný vážnější útok na svou vedoucí pozici vůbec nepřipustil. Šestice finalistů jela 4 z 5 kol závodu ve stejném pořadí i s prakticky stejnými rozestupy. Až při nájezdu do posledního kola postihla Čermákovu Fabii technická závada a pořadí se posunulo o jedno místo dopředu. Vyhrál tedy Veverka před Sýkorou, Bílkem, Strnadem a Perutem. Mistrovský titul získal Miroslav Sýkora junior. Veverkovi stačilo bodovat 2 vítězstvími a 1 druhým místem, aby skončil celkově 4. Převodovka Oplu Astra OPC Romana Častorala zlobila, ale spravovala hlavně táta, takže byl čas sezónu alespoň krátce zhodnotit. Romane, 5. místo v Evropě, to je dobře nebo špatně? Tak já to beru vlastně v konečné fázi jako velice dobrý úspěch, i když se dá říct, že ta sezóna byla testovací pro to Opla a mohlo to umístění být o malonko lepší. Vítězství v Buxtehude, to je velký příslib. No, tak toto auto vlastně to naznačilo hned na prvním závodě, kdy jsme s ním vyjeli v rakouském Grenbachu, kde hned v tréninkách bylo hodně rychlý. Potom to vlastně naznačilo i na mistrovství Evropy Sedlčanech, kde jsem odstoupil kvůli převodovce. A nějaký náznak byl i v Polsku, kde vlastně se některé rozjížky vyhrály. A v tom Německu to bylo takové završení. Na domácí půdě v současné době jaksi chybí vyrovnaní soupeři. Takhle dneska se dá říct, že vlastně v Evropě nastala nová éra těch modernějších aut, jako jsou Opli, Hondy, Clia, a tyhle ty starší auta už na to přestaly stačit. Kvůli tomu byl i můj přestup od Seatu k Oplu. Ve vaší třídě se hodně hovořilo o tom, že naši reprezentanti nestíhají především finančně. To už se zlepšilo? Takhle dá se říct, že ty severani, kteří tam jedou, za těma stojí hodně velký peníze, ale my zase umíme něco udělat, takže se to tak nějak vyrovnává. No. No tak alespoň tady ještě mají zlaté české ruce, co říci i na moderní evropské scéně, plné počítačů a týmů takřka po vojensku organizovaných specialistů. Častorolové skrotili neposlušnou převodovku a tak mohl Roman využít pole position k rychlému startu do finále. Ten start se povedl až na potřetí, ale Roman si nenechal vzít své první místo. Za něj se probil Pavel Novotný se Citroenem Xara a číslem 108, zvenku se snažil útočit Harbánek s bílým Peugeotem 306,
Podobné auto, ale v jiné barvě a s číslem 116 řídil Formánek a se druhou Xarou a 107 na dveřích jel Pavel Novotný junior. Michaela Kalná se nechala s Minkem vyvést ideální stopy už v první zatáčce a později pro technické potíže odstoupila. Pavel Novotný, který nám letos udělal velkou radost vítězstvím v evropském závodu v Sedlčanech a v celkové klasifikaci Evropy obsadil 7. místo, se držel často rola jako klíště, ale na účinný útok přece jenom neměl. Takže Roman mohl celkem suverénně uzavřít 100% bodový zisk z domácí scény. Z 8 závodů se škrtaly 2 nejhorší výsledky a to v Častorolově případě znamenalo 2. místo z rakouského Nordringu a poslední příčku ve finále 1. ze sosnovských závodů. Vše ostatní jeho český pilot vyhrál a tak získal maximální možný počet 120 bodů. Sázka na Opel Astra OPC se zdá být i pro příští rok velice zajímavá. Do cíle se tedy vřítil jako první Častorál, druhý dojel Novotný senior, třetí Harvánek, čtvrtý Formánek a páté místo asi dost mrzelo Novotného juniora, protože mu vzalo šanci zautočit na zisk bronzové medaile. Roman Častorál na tom byl o mnoho lépe. A jak Častorál, tak i oba Novotní by znovu mohli hodně pomoci v poháru národů, kde letos naši skončili druzí za Švédskem. A možná, že do souboje s Trek Ronor už zasáhne i tento vůz, tedy Škoda Fabia. Asi by to bylo potřeba. Pro Pavla Koutného letošní mistrovství Evropy zřejmě nedopadlo tak úplně podle přání. Nedopadlo, měli jsme nějaký problémy s autem. Největší problém byl asi, co jsem měl havárii v Rakousku. Trvalo nám 3 závody, než jsme to auto dali zase do pohybu tak, jak by mělo fungovat. A to vlastně způsobilo celé to moje umístění v mistrovství Evropy. Takže spíše se uvažuje směrem dopředu. Už při rozjížďkách bylo vidět, že Fabia v podstatě stíhá s Focusem. Ano, myslím si, že jsme na stejném úrovni jako Focus a máme teda v záloze ještě nějaké věci. Chybí tomu ještě asi 100 koní a vyrazili bychom s tím do mistrovství Evropy. Ale kde se ti chybějící koníci skrývají, už prý také v týmu vědí. A tak se budeme těšit, jak si povede auto, které siluetou připomíná Fabii VRC, ale podvozek je postaven na bázi Octavie VRC a pod kapotou se skrývá 16-ventilový motor. Fabii letos testuje zkušený Marek Zeman, který už několikrát byl na stupních vítězů, ale zlatý věnec s tímto autem ještě nezískal. Staronovou tváří ve startovní listině divize 1 byl Otakar Výborný, který loni jezdil s Fordem Escort a letos alespoň ochutnal i modernějšího Focuse. 3x se s ním také dostal do finále B v evropském šampionátu. Po startu nenechali oba Focusy nikoho na pochybách, kdo je na dráze autodromu v Sosnové pánem. O 3. místo se prali obhájce mistrovského titulu Rakušan Heller s muzeální Lancia Delta Integrale a Jakub Mrva s eskortem a startovým číslem 33. Pomalejší start měl Zeman s Fabií. Rakušan Hindler s Golfem byl ve finále jen do počtu. Marek Zeman se brzy dostal na 4. místo a začal dotírat na Hellera, kterému ke vší smůle ještě poněkud nelicovali dveře. Koutný jel naplno, jako by chtěl otestovat, co jeho auto ještě v závěru sezony snese. Takže i Výbornému se velmi rychle vzdálil. Za Koutným a Výborným Zeman tvrdě a úspěšně atakoval Hellera a dostal se na 3. místo. Byl to hezký manévr a Marek Zeman ukázal, že nehodlá taktizovat, i když měl už své 2. místo v tabulce jisté. Jeho největší soupeř Václav Pech senior chyběl, protože se mu při závěrečném testu před odjezdem na závod roztrhla spojka. Výborný si ještě trochu zkomplikoval situaci, když musel vyrovnávat lehký smyk, ale Zemana, který byl ve finále A ve všech letošních mistrovských závodech, už za zády udržel. V posledním kole se už situace nezměnila a Marek Zeman dojel na 3. místě a potvrdil tak ambice tohoto velice pěkného vozu. Za to Hellerova Lancia už opravdu patří do muzea. Pavel Koutný si už nenechal vzít svou vedoucí pozici, jel skutečně výborně a pak doslova vletěl do cíle a po páté v sezóně vyhrál. S odstupem za ním dojeli Výborný, Zeman, Heller a Mrvka. Obě mladé naděje českého rallycrossu, tedy Výborný a Mrvka, si pak měli o závodu co říci.
a Pavel Koutný byl patrně nespokojen, že se mu během jízdy nepodařilo Focuse přetrhnout a tak to zkoušel ještě při vítězném kolečku. Jako první muž domácí tabulky divize 1 na to ostatně měl nárok. Ta tabulka je zatím neoficiální, stejně jako moje tvrzení, že Mrvka je čtvrtý, protože má při rovnosti bodu s Hellerem jako bonus vítězství v Sedlčanech. Tak a tímto Koutného oslavným tamcem se můžeme s letošní rallycrossovou sezonou rozloučit.